vítám vás u dalšího videa a tentokrát tady má dokončení soutěže o editora. Rozhodl jsem se, že z těch tří, nebo kolik jsem měl prostě lidí, kdo bude editor, jsem se rozhodl, že bude Ivka. Tady teďko nahoře, ano, tady přesně nad mojí hlavou, máte její Instagram. Budu rád, když ji tam dáte follow a tady někde po stranách prostě její stránky, třeba YouTube a tak. Doufám, že jste si intra vybrali správně, protože teďkon už jiný intra nebudou. Udělal jsem teďkon video, kde byly 4 intra, z jednu jste si z nich vybrali, v komentářích byly 1, 2, 3, 4. Sice já vím, trvalo to dlouho, ale rozhodl jsem se a všem vám děkuji, že jste se účastnil. Moc vám děkuju. Na závěr, budu rád, když dáte like, koment, odběr se zvonečkem a nezapomeňte mě sledovat, aby vám neuteklo žádné nové video. Tak zatím čau.